Taková druhá historie hradu si začala psát v roce 1972, kdy byl zahájen archeologický výzkum tady na hradě panem doktorem Hejnou, který skončil v roce 1985. Pak hrad léta chátral. V roce 2008 jsme se společně se Sdružením pro Wiesenburg pustili do záchrany hradu. Chtěli jsme nejdříve zpřístupnit hrad, tak aby se návštěvníci mohli podívat na nádvoří, mohli shlédnout, neboť léta byl hrad opuštěný, uzavřený a návštěvník sem nesměl. No a pak se nám povedlo v roce 2012 zpracovat projektovou dokumentaci na zastřešení hradu těmito střechami. No a od té doby pokračujeme, každý rok se udělal kousek a v loňském roce se udělala velice nákladná rozsáhlá rekonstrukce, která vlastně hrad dostala do této podoby. Hrad dá se říct, že je zabezpečen v současné době a děláme tady expozice, které budou ještě potom pokračovat během roku. No a co se týká stavebních prací, tak bychom chtěli zpevnit zeď a skálu, která je tady na západě, a vybudovat částečně parkánovou hradbu, která je vlastně v současné době zničena. Během oprav, protože ty opravy vytvářely tři firmy, tak nastalo několik drobných takových technických zadrhnutí, které bylo nutné operativně řešit. Musel jsem tady vlastně dennodenně dohlížet, tak aby všechno proběhlo tak, jak mělo, protože ty zednické práce jsme dělali podle fotodokumentace právě z archeologického výzkumu. No a když pak někde byl vložen jiný kámen, než jsme chtěli, tak to bylo nutné předělat.